Zdravím, v dnešním videu si představíme aktivní ochranu sluchu ruské armády. O testování a funkci si ověříme v jiném videu. Jedná se o tyto sluchátka. Výrobcem je závod Luč a já jsem je pořídil konkrétně za 60 euro. Existují dvě varianty těchto sluchátek. Jedny, jak je zde vidíme, a druhá verze má samozřejmě mikrofon vyvedený z levým ušle a ještě připojení na vysílačku. Sluchátka mám dojdu zabalený v tomto plastovém sáčku s manuálem, který je samozřejmě v azbuce. Samotný sluchátka jsou zabalený v papíru. A vypadají následovně. Konstrukce je vlastně jednoduchá, a to jenom dvě mušle a tři elastické popruhy se suchým zipem pro nastavení velikosti a síťkou, pod kterou se ještě skrývá samozřejmě kabel, který spojuje obě dvě sluchátka. Ve sluchátkách není pevný most, protože je to samozřejmě dělaný pro ruské helmy a ruské helmy nemají polštářky, takže použití s pevným mostem, jako to mají třeba Comteky od Peltoru, tak samozřejmě s použitím nebo teda s ruskýma helmama, aby to použití bylo buď nemožné, anebo velice nepohodlné, či nepraktické. Ze sluchátek samozřejmě, pokud nechcete, tak síťku lze odstranit, jako je to vyobrazeno třeba ve hře Escape from Tarkov. Každopádně po odstranění samozřejmě síťky zůstane tento kabel odhalen, čili potenciálně se může poškodit. A nyní se můžeme teda dostat k hlavní části sluchátek, a to jsou samozřejmě mušle, které jsou samozřejmě identické. Jen na levé mušle ještě nalezneme ovládání. Toto je pravá mušle. Zde samozřejmě je čidlo na odposlech. A zde se nachází umístění baterie. Samozřejmě vše je voditěsné, respektive je tam guma, takže by to mělo vydržet nějakou vodu. Zde máme asi náhradu spíš kůže, kůže to pravděpodobně není, je to spíš kůženka. Zde máme pěnu. A toto je levá mušle, která, jak jsem řekl, je identická, kromě ovládání. Sluchátka se zapínají a vypínají pomocí prostředního tlačítka, stisknutím a podržením. A potom přidáváte dopředu směr a nebo ubíráte dozadu. Sluchátka mají 4 stupně, jak dozadu, tak dopředu. A to je vlastně všechno. Jak samozřejmě ještě tam jsou drobné výstupky pro orientaci, kde se vlastně nacházíte s prstem. Na levé muši samozřejmě se to nachází právě kvůli tomu, že když máte v ruce zbraň, tak samozřejmě manipulujete s tím levou rukou, nikoli vpravou. Pokud jste teda samozřejmě pravák. Jinak samozřejmě sluchátka jsou vykrojený, protože se počítá s tím, že se bude používat s helmou. Stejně vlastně jako již zmíněné peltory. Ještě co se zpracování týče, samozřejmě jedná se o jednoduchý ruský výrobek, avšak nikde zde nejsou žádné nedokonalosti, nejsou zde žádné ostré hrany či přebytky toho plastu, takže vlastně za mě velká spokojenost. Jo, jak vidíte,
Hrany jsou v podstatě čistý. Ten plast samozřejmě vypadá trošku levnějc, bych řekl. Ale jako opět nic tak drastického. Uvádí se, že to má vydržet 5000 hodin minimálně, tak snad to bude pravda. Ale hlavně mi šlo i o to, že ten plast je prostě dobře zpracovaný, protože někde jsem četl, že to má někde nějaký nedodělky, otřepy a tak dále, a tady se nic takového nekonalo, takže buď je to kus od kusu, anebo ty všechny sluchátka vypadají víceméně podobně, což tím pádem značí, že dílensky nejsou tak špatně zpracovaný. Jinak mimo záběr jsem si je zkusil sluchátka nasadit a zdají se být pohodlné. Zvuk mi přijde srovnatelný s Howerlity a tak nějak jako jsem docela potěšen, nebo respektive čekal jsem od toho trošku něco míň. Nesklamali, zvlášť za tu cenu, a uvidíme potom, jestli si někdy pořídíme MSAčka, respektive Sordiny, anebo jinou i firmu sluchátek než Howerlity, které budou třeba dražší, a porovnáme ten nějaký zvuk. Což by bylo mimochodem zatím ode mě vše a já doufám, že se co nejdříve dostanu k otestování sluchátek i venku. A snad se dostaneme i k jiným sluchátkům, jako již zmíněné Howerlity, TCA Comtechy, které tu mám. A dále samozřejmě Zítek Comtechy a Zítek Sordiny, které mimochodem už nefungují, takže kvalitní to produkt. A toto je ode mě všechno a děkuji za pozornost.